Krásné dobré ráno, dneska je čtvrtek 13. dubna a my jsme v Krakově, jak vy už asi víte, a teďka vyrážíme na snídani. Dneska nás čeká opravdu zábavný den, ahoj. Protože jedeme do těch Solných dolů, ale nejdřív se musíme pořádně nasnídat a potom teprve vyrazíme na vlak. Docela fajně jsme se vyspinkali. A včerejšek hodnotíme jako super den, Krakov nás baví. Zatím teda vůbec ani nelituju, že jsme nejeli do Varšavy, je tady strašně moc lidí, takže nemáme ten pocit, že bychom o něco přicházeli. Za 5 minut nám jede vlak a koupili jsme si teda online jízdenky. A myslím, že tohle celé budu muset přetočit, protože hoši tady opravují koleje a fakt u toho dělají neskutečný rámus a snaží se mi záměrně zkazit můj vlog. My jsme zůstali sedět ve vlaku, že jedeme dál a pak nám to začalo připadat podezřelý, jo? Takže jsme radši vystoupili a nějak došly koleje, no? Takže asi jsme tady a můžeme vyrazit hledat ty Solné doly. A tady je náš velitel výpravy. Dobrý den! Mamka říká, že nesmím natáčet holuby, ale mě připadají super, jako jo, ničí památky a tak, ale tady zrovna nikoho neserou, normálně jich je tady plno a krmí se. No a tak to vyzerá tato vesnice, nebo možná je to město, to nevíme, ale brzo vám to zjistíme. Na tom přijde jako nezajímavého, podívej se, bílá holubice, nemám z toho pak radost, tady můžu nehánět holuby všude. Plány jako hledat kavárnu a flákat se po městě, to jsou důležité věci, které nemůžeme vynechat. Normálně tu je Camino a my vzpomínáme, protože jsme s mamčou šli do Santiago de Compostela, takže vede to zde. Mami, vyrážíme a dojdeme až do Španělska. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out.
Nemají Brigitu, ale já si můžu koupit sponku, haha. Ale jenom dvě náboje. Ani má jenom dámské. Nemají nemaj Milana? Hele, babička. Jahoda. Jahoda jsem já. No, a nebo ještě mojí malé Kaji bych mohla koupit od Reči. To je oblíbené jejich jméno. Moje taky. Oblíbené jméno. Oni neznají Milan, oni mají jenom Mateus, Martin, Maciek, Michal. Má smůlu. Pravítko, Beata, jako musím vám říct, že jsem v Polsku fakt hodně oblíbená. V Česku, když někam jdu, tak nikdy nemají moje jméno. Ale mojí Evě by se to líbilo. No jasně, že mají Beatu, vždycky mají Beatu. Ale Eva by mohla být Eva s dvojitým V a ještě aj s ovcí. Nevím, jestli by se jí to líbilo, růžové určitě. Teď to nekoupím a pak mi nadá po videu, že se mi to nevzala. Co chceš pomazit po břiše? Hej, mačky! A růžové! To neexistuje nic lepšího. To by se Cyrile líbilo. Nakupne maniačky, ale nic jsme nekoupili, protože my hledáme otvírák. To znečekaně a to tady nikde nemají. Otvírák z Beata by se mi moc páčil. Beata, oblíbené jméno, všechno mají pro Beatku. Já jsem úplně slavná v Polsku. Jo. Moje máma má speciální talent na to, vlézt úplně do každého záběru, který natáčím. Dámy a pánové, je tady změna plánu. My jsme tam dorazili o 11:30 a zjistili jsme, že prohlídka v angličtině se bude konat až o 1:30. Tak mamka říká, nevadí, jdeme na to v polštině, ale pak jsme slyšeli, že to bude trvat přes 3 hodiny a já říkám, že aspoň něco bych z toho chtěla mít a občas pochytit a něco si přeložit. Každopádně teď moc nevíme, co se svým životem, jdem si dát asi kávu. 3 hodiny v podzemí v Solném dole to asi bude opravdu velký zážitek. Stálo to 1300, takže lehce víc, než jsme očekávali. Ale dneska jsou mamky narozeniny, takže je to den podle ní. Abych vám to dovysvětlila, já mám narozeniny v květnu, mamka má narozeniny v březnu a nevyměňovali jsme si žádné dárky a říkali jsme, že místo toho pojedeme na výlet, protože zážitky jsou samozřejmě ty nejlepší dárky. Dnešní den, celý den jsou mamky narozeniny a ona si vymýšlí plán a já budu mít zítřek. Takže mamča si vymyslela doly v podzemí. Paráda. Všechno to absolvujeme a pak vám dáme vědět, jak se nám to líbilo. Naše prohlídka začala se stupem po 380 dřevěných schodech. Postupně jsme sešli až do hloubky 135 metrů a můžu vás uklidnit. Naštěstí zpátky vyjedete výtahem. Bělička je jedním z nejstarších solných dolů na světě. A není divu, že byla jako jedna z prvních polských památek zapsána do světového dědictví UNESCO. Po cestě si můžete prohlédnout techniku, pomocí které byla soutěžena. Dřevěné konstrukce, jezírka, kaple, zdobené sály. A tak se můžete vrátit v čase o více než 700 let. Thank you.
dnešní době důl navštíví více než 1 milion turistů za rok. V některých sálech se díky skvělé akustice pořádají koncerty a nebo si zde také můžete udělat svatbu. Jsme zpátky na pokoji a hodili jsme si teda docela slušný sprint, asi na 1 kilometr, protože nám za pár minut odjížděl vlak a nechtěli jsme tam zůstat další 3/4 hodiny čekat. Ráda bych vám řekla moje dojmy z prohlídky. Ze začátku jsem byla taková rozčarovaná. Vypadalo to trošku jako náš rožnovský skanzen a měli tam vycpané koně. A k ním se vázal příběh, že ty koně neměli jak každý den dostat na povrch a zase je potom svést dolů. Takže ty koně využívali na práci v těch dolech a zapřáhli je i do těch strojů a tam prostě makali až do sedření a taky tam umřeli a nikdy už se nedostali na povrch. Takže neměla jsem z toho úplně dobrý pocit, protože jsem velice přecitlivěla na ty zvířata a ta prohlídka byla taky docela dost dlouhá. My jsme šli 3 levely pod zem a celkově jich je tam 9. Potom ale musím říct, že se trošku ty dojmy zlepšily, když se člověk zamyslí nad tím, co jsme jako lidstvo dokázali. Vybudovat skoro nový svět pod zemí, měli tam kapličky, dokonce se tam dneska konají i svatby. Ty místnosti byly obrovské a stropy vysoké a fakt jsem nechápala, jak to tam mohli celé vybudovat. Samozřejmě jsem celou dobu machrovala na mamku, že já jsem byla uvnitř pyramidy, takže mě už nic nepřekvapí. Když bych ale zhodnotila celou tu prohlídku, tak se mi to líbilo. Myslím si, že to stojí za to vidět, když už jste v Krakově, tak tam dojet, je to jenom kousíček, 15 minut vlakem, akorát je třeba si na to vyhradit dostatek času. A Vělička má i zámek, dokonce měli hezkou kavárnu, sojové mléko, velká spokojenost. Líbí se mi, jak tady v Polsku i na malých městech nebo možná i na vesnicích už jsou docela dost moderní, přitom u nás v Česku jim to fakt trvalo dlouho. A teď máme 4:30, my vyrážíme do našeho saunového světa v hotelu, potom si zajdeme zase na večeři a už budeme jenom odpočívat. Hurá!